Buddha. Buddhismus byl dominantní filozofií v letech zhruba 500 před naším letopočtem až 1000 našeho letopočtu. A trvalo 1500 let, než to ta spodní síla zase trochu zvládla a než lidé zase začali pořádně pít, krást, lhát, spát se masem a navzájem se vraždit, protože těch 1500 let nad vlády buddhismu, téměř nad celým starým kontinentem, bylo pro tu chtonickou sílu dobou temného půstu a velmi omezeného rozvoje. Už před začátkem našeho letopočtu se buddhismus dostal až do Číny a do Středomoří. Je dokázáno, že Buddha byl historická osobnost. Velmi dlouho, ještě do 19. století, byly uměle živeny teorie, že Buddha je pouze legenda, že nikdy nežil, až teprve po rozluštění Ašokových nápisů na kamenných sloupech, kterých je rozeseto několik tisíc po celé Indii, i po sousedních zemích a především nápisů v Kapilavastu a jeho okolí, bylo dokázáno s konečnou platností, že se jednalo o skutečnou historickou osobu, která se narodila někdy kolem roku 573 před naším letopočtem, tedy v 6. století před naším letopočtem. Buddhismus se proslavil díky svému učení do takové míry, že od 3. století před naším letopočtem za krále nebo císaře Ašoky, který víceméně sjednotil celou severní Árivartu a okolní krajiny pod svojí vládu, se stal propagovaným státním nebo říšským náboženstvím. Pak to netrvalo ani 100 let a buddhismus se úspěšně rozšířil do celého světa. Život v Buddhy posloužil židokřesťanům k vytvoření literárně stvořeného Krista. Podle jedné čínské legendy 12-letý Buddha, protože byl nesmírně inteligentní a velmi brzy vyspělý, tak velmi fundovaně diskutoval s bráhmany při svátečním dni o filozofických otázkách a přitom se ztratil rodičům a tento motiv a plno dalších pak bylo později použito židokřesťany pro Kristovu legendu. Pro pochopení buddhismu je třeba pochopit zejména buddhistickou takzvaně střední cestu, což rozhodně není střed mezi málo a mezi hodně. Musíme mít stále na zřeteli dva lidem nepřátelské světové řády nebe a zemi a třetí rozevřené místo středu, harmonie a bezpečí mezi nimi. Proto v Indii vždy pracujeme se třemi světy. Takže tu střední pro lidskou a duševnělou cestu získáme rozevřením prostoru mezi těmi dvěma řády. Buddhismus tímto navazuje na prastarou tradici indické duchovní školy, kterou symbolicky vyjadřuje Ašvata, svatý fíkovník, který byl uctíván v Indii od nepaměti, také tradice vykřesávání somy. Světla poznání se stala symbolem buddhismu. Fíkovník hraje velmi důležitou roli v dějinách lidstva. Buddha totiž nemohl být zobrazován přímo jako tělo člověka, protože to bylo kanonicky přímo zakázané. Tak byl symbolizován kdekoliv, kde se buddhismus rozmohl, jako princip probuzenosti buď fíkovníkem, stopou, v kameni nebo také kolem s 8 loukotěmi, což je stejné kolo, které má dnes Indie ve znaku. Toto kolo s 8 loukotěmi je něco, co nemůžeme vztahovat jen na buddhismus, ale obecně je symbolem pro celou indickou duchovní školu.